Zdarec. Řeším ve studiu dilema. Jak dostat, a už po několikáté se o tom bavím, zvuk od Sony z jejího malého zesilovače Meky do mýho velkého zesilovače Meky. Natáhl jsem šňuru. No, tam byl problém ten, že se nám někde chytala nějaká vazba, nějaká indukce nebo něco, takže po cestě na desetimetrovém kabelu brůmeček jak noha. Takže jsem dostal nápad, že půjdeme do bezdrátu. Že tamhle bude vysílač, tady bude přijímač. Našel jsem jeden Wi-Fi, wi, -Fi, wi 2,4G, s poměrně velkým dosahem, se zajímavou anténou. Dělají velmi zajímavý hračky. Transmitter, receiver, obrovsky pěkně udělaný. Fortelný, kovový pouzdro, nastavitelná anténa, kam potřebuješ i se zarážkou. Jo? Tohle všecko je neuvěřitelný úlet. Zapnout, vypnout. Cinch, 3,5 stereo jack, optika, to je fantastický. Napájení USB-C na 5 voltech. Vypadá to hrozně hezky, je to celkem těžký, jo, ten transmitter je malinko těžší než ten receiver, nebo možná, že není, možná se mi to jenom zdá. Značka je 1 MII, One Me, One Mii. něco prostě. Strašný problém, vracím to. Tohle toto vracím, ale v balení je všecko. V balení jsou ty optický káble, cinčový káble, 3,5K, v balení je napájení, napájecí zdroj i s káblem na USB-Cčko, vracím to. Proč? Zapojil jsem to semka do mekýho rozesilovače a konkrétně teda ten receiver. Šíleně zašuměný. Šíleně zašuměný. Jenom když jsem připojil samotný receiver. samotný přijímač. V tu chvilku, když jsem to zapnul, spárování proběhne neskutečně rychle. To zapneš, blik, blik, on jednou, dvakrát zabliká, je to spojený, takže to je pecka. To je fantastický. Tak v tu chvilku, kdy se připojil i transmitter, neskutečně moc šumu a ukážu vám vzorek zvuku. Here we go, pokusná nahrávka číslo jedna. Raz, dva, tři. Ahoj, ahoj, bando. My tady a tak dále a tak dále. Zašuměný, vychrastěný, všecko špatně. Všecko doslova a do špatně. Takže tohle toto jde pryč. Proč? Proboha, proč? proč to nemůže mít krásný čistý přenos. 2,4 GHz pro Wi-Fi, pro přenos zvuku je i dost datového toku, i dobrý pásmo, aby to nebylo zarušený, etc., etc. Navíc digitální přenos, takže jako co řešíme vůbec, jo. Ne, vlastně ne, ne, není to digitální, to 3,5, takže analogový přenos. Ale i tak, jo. Hrozný nesmysl. Každopádně občas používám tyhle ty bezdrátový sluchátka, bluetoothový. Harman Kardon Soho. Jsou fenomenální uzavřený, výborně zní, výborně hrajou, ale obráceně další problém. Mackie nemá svůj Bluetooth na spojení se sluchátkama. Má svůj Bluetooth na připojení pro telefon, ale nemá svůj Bluetooth na spojení se sluchátkama. To znamená, tady má Bluetooth na zařízení, se kterým chceš komunikovat, mobil, tablet, cokoliv, žádný problém, ale tady, jakože by si použil sluchátko, Nope. Tudy nevede cesta. Vede ta samá značka a fantastický produkt. V tomhletom případě, na rozdíl od těchto Wi-Fi šeškáren, toto je vynikající. V balení je jednoduchý, rychlej návod, ale ten návod není úplně potřeba. Tady je zařízení, plus ještě další část návodu. Tady je kabeláž USB-C, to už mám tady vytažený. Optika tři a půlka stereo jack na stereo jack a cinch na stereo jack. Dobrý. Hodně vybavený. Takhle vypadá samotná krabička. Mám display, nějaký tlačítka, mám dvě anténky na bluetooth a teď přichází ten pravý magic. Tady s tímhletím bluetoothem máš úplně v pohodě dostřel 100 120 metrů. Wow, hej, tohle zní jako hodně dobře. To je hodně velký nářez. Jak to sprovozním? Uprostřed je USB-C na napájení. Je škoda, že to zároveň s tím není datová komunikace. Víš, jako že bys to připojil k PC, nebo k Macu, nebo k čemukoliv a měl to jako takovou malinkatou zvukovku. A je tady 3,5 a optika out, takže ven výstup, když to chci táhnout třeba do nějakých nadupaných sluchátek a 3,5 a Optika IN. Takže třeba z televize, šup si zavedu semka zvuk a můžu si ho pouštět do Bluetooth sluchátek. Dál, co tady mám, je nastavení HD, FS, LL. HD nejkvalitnější zvuk, LL low latency. Pár milisekund, strašný fičák, ale šíleně ztrátový. Tady mám nastavení, jestli tx -ko, transmitter nebo bypass, to znamená uh, out-in, prostě tím projedu, bypass, a nebo receiver, a nebo ve střední pozici vypnuto. Přijímač, strašně jednoduchý. Vezmu někde bluetoothový signál zvuku a už, už víte, kam tím mířím, vezmu někde bluetoothový signál zvuku, tady ho přijmu, kabelem ho pošlu dál. Do Mekýho. Přijímač z Mekýho vytáhnu výstup na sluchátka do in a pošlu si ho do sluchátek. Takže takový dvojúčelový pro mě, dvojúčelový zařízení. Lup. Teď jsme ve stavu vypruto. Transmitter. Přenos. Čekám. Můžu dát hledat. Určeno pro párování. Očekává, co se připojí, co už zná. Hledám, s čím se můžu spárovat. Výborný. Transmitter. Připojím zdroj, zdroj zvuku a můžu připojit bezdrátový přijímač. Waiting. A zase dostávám se do párovacího režimu. Můžu pracovat s volume, ale teď ne, nejsem připojený. A můžu dát samozřejmě potvrzení. Pojďme na to. Já už mám sluchátka spárovaný. Samsung TV. Aktuálně vidím, že Sonja si zapla televizi. Zapneme sluchny. Blem, blem. Soho Wireless. připojuji se, připojený k Soho Wireless. Bomba. A teď si vezměte, že úplně stejně tady fakt Sonia bude mít podobnou krabičku na druhé straně pokoje. Já se přepnu z transmitteru na receiver. Mm, mm, mm. <laughs> já to nemůžu jinak říct, takže vlastně já vytáhnu dva kabely tady ze zadu tohohle zařízení, oba dva mě půjdou do Mekýho. Jeden do line in a jeden do line out pro sluchátka. Tím pádem bezdrátový sluchátka v pohodě můžu použít jako mý zařízení a zároveň s tím můžu přijímat zvuk a posílat ho a nemít žádný problém. Já vůbec nevím v tu chvilku, co mě to napadlo, proč jsem objednával tohle a nepřemýšlel jsem rovnou nad tímhletím. Fakt nevím. Za A tohle je o půlku levnější než tohle. Za B dosah toho Bluetoothu měl být úplně bláznivý. Já to teďka půjdu připojit, spojím se sluchátkama, odběhnu a zkusím, jestli se mě to fakt chytá po celém bytě na sluchátka. Doslova fakt až do nejzašího koutu v bytě. Takhle úplně úhlo příčně, přes všechny zdi až ke kávovaru. Takže OK. Wi-Fi vracím. Jdu pro, pro druhý Bluetooth modul. A vyzkoušíme to. Uvidíme. Ale fakt mě překvapil teďka ten dosah. Opravdu skrzevá celý byt. To jsou propáleny. Jeden, dva, tři, čtyři, pět stěn prostřelených Bluetoothem 5 stěn, to je skoro nemožný, tyjo. Neskutečný výkon na tom. Neskutečný výkon na tady té krabičce, to je hrozný peklo. To je... OK, je to tady cihlovka, je to tady cihlovka kantka. Ale přesto všechno, jako... Prosekaných pět zdí de facto. Zkoušel jsem táhnout zvuk ze ze zesilovače semka do mého zesilovače na dva způsoby. Přímý kabel, špatný, zašuměný, rušený. Pak Wi-Fi. Úplně stejně. Zašuměný, rušený. Někde mezi tím jsem si koupil tuhletu krabičku. Tam je stála asi 50 euro, nebo 40 euro, nebo tak nějak. A všiml jsem si, že ona umí vysíláč i přijímač. Vysíláč jsem si řekl super, výborný, mám tady Harman Kardony sluchátka, můžu to použít s DLC Creatorem, který nemá... Bluetooth spojení pro headset. No a tím pádem mám vyřešený problém. Pak mě došlo, hele, to má i přijímač, i vysílač. Co koupit druhý podobný zařízení a propojit to mezi sebou a donutit to fungovat bezdrátově, protože přece jenom jsou tady velké antény, je tady dost výkonu na dost velkou vzdálenost. Tohle by mělo utáhnout mezi dvoma takovýma dvěma zařízeními Bluetooth na 100 metrů. To by mělo být hodně OK. Fajn, koupil jsem. Koupil jsem takovýhle malýho šprčka, který má stejné příslušenství. Audiokabel, optický kabel, ale mikro USB, ne USB-C na napájení. A vypadá takhle. Nemá žádný display umí fungovat v režimu transmission, takže vysílání a příjem. Umí fungovat i v režimu bypass, to je uprostřed, to znamená out, in. In šňura, out mě propustí. Optika in, optika out. To je celý. Umí fungovat v HD, APTX HD, nebo low latency. Jasně, že my chceme lepší, kvalitnější zvuk. Absolutně bez diskuze. Micro USB, tady jsme na Transmission, tady jsme na přijímači. A no je to tam? APTX HD B03. Toto je B03+, toto je B03. Můžu si nastavit volume i tady, i tady. A teoreticky by to celý dohromady mělo fungovat. Já už vím, že nejenom teoreticky, ale že i prakticky. Raz, dva, tři, zkušební nahrávka. Raz, dva, ahoj, ahoj. Jdeme to zkusit zapojit a jdeme zkusit, jak to bude od Sony znít. Chvíle pravdy přichází. Zkus něco říct. Zdravím vás všechny, hlásím se, jsem na příjmu. Seš na příjmu, čistě a zřetelně. Což je absolutně fantastický, protože já teď Sony zase na chluku odpojím aby jsme se neslyšeli v ozvěně v rámci latence. Tam to budeme ještě muset donastavit, udělat celý tak, aby její kondenzátorový mikrofon úplně moc nesnímal mě, aby jsme se náhodou nedostávali trošičku do ozvěny právě díky latenci. Já to takom nechám, OK, abych zjistil, jak to bude vypadat. Víceméně, teďkom aktuálně má Sonja se svým Mackie MK Studiem. USBčko do počítače svého, takže může používat mikrofon na, na, Discord, na Skype, na cokoliv, na jakoukoliv konverzaci. Zároveň s tím přes Bluetooth na výstup z repráčku je dovedený zvuk sem pro do line in. Funguje to výborně, s malinkou latencí. Teoreticky bychom mohli zkusit to LL, to low latency, jak moc by to skazilo zvuk. Pojďme na to. APTXLL. Zkus něco teďka říct, prosím. Je mě slyšet, je mě slyšet. Vidět mě není, je mě slyšet. Je to je úplně fakt mizivá latence. Prosím tě, ještě chvilečku. Ano. Řekni ještě něco. Zrní obilí, chleba, mouka. Malinko v tom lupe. Já si to stlumím. Ještě řekni prostě nějakou souvislou větu, ne nákupní seznam pro postiha. Dneska jsem měla super rozčilovací den. Klasika. Wow. Hele, já takhle asi přes sluchátka moc nevnímám nějakou úplnou extrémní degradaci, ale nevnímám zároveň s tím žádnou latenci. Toto jde fakt skoro skoro totálně v přímém přenose takzvaně. Skoro bez ztráty. Bez nějaké prodlevy. To je absolutně fantastický. K čemu to takhle mám daný? Mám to takhle daný proto, že Sonja občas jako lurkuje tady dle ve svém pracovišti, poslouchá jsem tam, má co říct k nějakému tématu. Takže zároveň s tím potom budete úplně v pohodě čistě a kvalitně slyšet i vy za mě velký palec nahoru, funguje to, jak to fungovat má, já jsem spokojený, nemám žádný problém a je to ta nejméně crazy investice. Kdyby tohle toto nefungovalo, další poslední způsob by byl připojit tady 6,3 mm mono jack na optiku, konvertor, natáhnout nějakých 15 metrů, k Sony, kde by byl konvertor na 3,5 mm, to už je jedno, jestli stereo nebo monojack. A vedli bychom to vodní směrem sem. To by bylo jediný, jistý, bez ruchu, bez problémů, bez nějaké degradace. A zároveň s tím by to bylo asi docela drahý právě kvůli těm 15 metrům optiky. A kvůli těm konvertorům samotným. Takhle je to velmi jednoduchý, je to vzduchem a kdykoliv využitelný ještě jinak. OK, díky za sledování. Přijď za náma live na Twitch. Samozřejmě on komentovat, co si o tom myslíte. Díky za to, že jste se mnou vydrželi celý tenhle ten průběh toho experimentování se zvukem a nějakýho, jak bych to řekl, uh, hledání té správné cesty. Já se s váma loučím. Odebrat, lajkovat, sdílet a čeknout mi kofí. Budu za to obrovský moc rád. Mějte se krásně, rozmazlujte se, nebojte se experimentovat. Vůbec vám to neskrátí život asi o 15-20 let z nervů. Prostě buďte v pohodě. Čau, čau.